cupinu budeme vychovat i na lomu. Kde je to od nás? A počkej, co tím jako bude dělat? A co vyprchá? Budeš bojit. A jsem úplně v pohodě. Ještě jde jednou a já to vyhraju. Ale já to nikdy nedám, to je úplně jedno. Dobrý, my tu máme 6 dětí, ale my jsme to vraky se mají společně na hlavu. Zkus to, zkus to, ale jí. Vyhráváte, kdo to vraky jako první na hlavu, jo? Prosím vás, vyhrávám opravdu ten, kdo to první zakuzá na hlavu v obrázek, když je to kryslíčko. Takže neporvádějte. Ale bojuje, bojuje. To já vůbec nevím, kdo z koho je. No nějak Martina, Martina, Martina! A nevyhoj vás! A to první venčko. Tak jedička první. Jedička, čtyřka, trojka.